V ochozech pražské O2 Areny v rámci meetingu Prague Playoffs se objevil i jezdec parkurový, ale hlavně reprezentant ve všestranosti, no a momentálně, řekněme, olympijský čekatel Miloslav Příhoda. Hezké odpoledne. Krásný den. Tak která z těch pozic je nejmilejší? Parkurový jezdec, jezdec všestranosti, divák, anebo olympijský čekatel? Tak samozřejmě mojí hlavní disciplínou je všestrannost, takže určitě závody všestrannosti jsou pro mě číslo jedna, ale jelikož jsem měl to štěstí už včera navštívit právě Global Champions Tour a sledoval jsem včerejší semifinále a myslím si, že ta atmosféra byla opravdu perfektní, takže i tyto závody v pozici diváka si velmi užívám a doufám, že ty finálové soutěže budou ještě lepší a vzhledem tomu, jak se plní ochozy a jak se plní tribuny, tak si myslím, že to bude perfektní podívaná. Pojďme vysvětlit pojem olympijský čekatel. O čem to vlastně je? Tak je to přesně očekání. Je to přesně, jak říkáš. My už do toho boje o ty další olympijské body nemůžeme zasáhnout, jelikož jsme se rozhodli sezonu ukončit. A vzhledem tomu, že minulý týden skončily i závody všestrannosti po celé Evropě a přesouvají se už pouze za oceán, a čeká nás, myslím si, že poslední tři čtyřvězdové závody v Jižní Americe, jedny v Severní Americe, jedny v Austrálii. Takže už jsme pouze netrpěliví a čekáme a hledáme si po internetu různé výsledky a jak ty soutěže dopadly a koukáme samozřejmě do žebříčků, kteří jezdci by mě mohli potenciálně ohrozit, kteří jezdci jsou na dostřel bodový a jestli mají ještě tu možnost se přede mě dostat, nebo jestli mě to bude stačit a ve finále tu postupovou pozici do Tokia udržím. Aktuální stav je tedy jaký? Teďka k dnešku. Aktuální stav je, že momentálně jsem na třetí nepostupové pozici v rámci C-čkové skupiny, ale jelikož naše C-čková skupina je velmi bodově zatížená a ty jezdci sbírali opravdu hodně bodů, tak naštěstí se mi podařilo nazbírat dostatečný počet bodů, že mi to stačí na první místo v rámci individuálního celosvětového žebříčku, kde postupuje prvních šest, takže pokud se nestane nic neočekávaného, že by mě pojezdilo teďka šest jezdců z Jižní Ameriky, tak bych snad mohl to šesté postupové být do toho šestého místa a do Tokia se nakonec podívat. Kdy bude jasno? Jasno bude, nebo úplně definitivní konec bodování je 31.12. letošního roku, ale poslední závody v Chile jsou 18. prosince, takže už předběžně, neoficiálně 19. budeme vědět, jestli pokud umíme dobře počítat, tak budeme vědět, jestli nám to bude stačit nebo ne. Už se Miloslav Příhoda vidí tak trochu, ne na olympiádě pod pěti olympijskými kruhy, ale už se vidí v Tokiu, už prostě prožíváš trošku takovou to chvění olympijské. Tak samozřejmě, jak potkávám zde v O2 aréně spoustu známých a samozřejmě všechny dotazy právě směřují na Tokio a spoustu lidí mě podporuje, tak čím více o tom mluví, tím více to stává realitou. A samozřejmě člověk to v sobě má, strašně bych si to přál a strašně bych tam nakonec chtěl odstartovat, takže samozřejmě to napětí je obrovský, ale jak se říká, ještě není hotovo, ještě není dobojováno, takže dokud to nebude oficiální, tak se radovat nemůžeme. Uvidíme, jak to dopadne, každopádně držíme palce, aby to vyšlo. Myslím si, že každý český divák si přeje, aby se opět česká vlajka objevila na těch olympijských žerdích právě v areálu, kde se poběží všestrannost. Nicméně, jsme v O2 aréně, je tu meeting Prague Playoffs, velká světová dominanta světového jezdectví. Jak to vidí Miloslav Příhoda? Je to naprosto perfektní. Já když jsem včera viděl to semifinále, s jakou lehkostí někteří koně a s jakou přesností ty jezdci dokáží ty koně vést celým parkourem, tak je to opravdu na té nejvyšší top úrovni. A nedokážu si moc představit, jak bude vypadat třeba dnešní finále jednotlivců, protože už včera ten parkour byl opravdu náročný a ta nervozita, ta atmosféra byla perfektní, takže moc se těším a doufám, že těch fanoušků přijde co nejvíc a že vytvoří prostě fenomenální atmosféru a že opět se bude o pražské O2 aréně psát po celém světě. O vás známý ví, že vy jste velký bavič, vy si hodně užíváte podobné atmosféry, podobné podněty, jako jsou právě tady v pražské O2 aréně. Nesmí vás trošku ruce, nohy, že byste mohl startovat třeba v té dvouhvězdové části?
Přesně tak, před chvíličkou startovala soutěž Speed and Music, kdy opravdu člověk, nebo já, když sedím na tribuně, tak by co nejradši prostě sednul na koně a užil si taky kousek té atmosféry, třeba to, co předvedl Vladimír Bělecký, to bylo, myslím si, že fenomenální. Už několikrát předvedl, že opravdu je to výborný bavič a myslím, že to dneska vyšperkoval ještě o stupeň jak vejš. Takže přesně, dokážu si představit, že bych byl v kůži i třeba Vladimíra a strašně rád bych si to jednou před takovýmhle publikem zajel. Pojďme trošku spekulovat. Vy jste samozřejmě znalec české parkourové scény. Zítra, nebo tady v Auto Areně startuje 25 českých jezdců, mezi nimi Aleš Opatrný, který dnes sklidil skvělý, největší aplaus vůbec v rámci celé Auto Areny, celých odběhlých závodních dní. Zítra půjde s Foreverem Grand Prix a sám zmiňoval, že jde za jediným cílem a to je samozřejmě vítězství. Jak to vidíte vy, jakožto jeho nejen kamarád, ale samozřejmě soupeř a kolega? Tak samozřejmě Aleš je nejlepší, co se týče jezdeckého projevu a zkušeností, určitě nejlepší český reprezentant a momentálně nejlepší jezdec českých barev zde na těchto závodech. Takže Forever si myslím, že má výbornou formu, přes 14 dny vyhrál závody ve Vroclavi, takže určitě Aleš je dostatečně zkušený, aby věděl, v jaký formě se jeho kůň nachází a myslím si, že zítra neponechá nic náhodě a říkám, je to jezdec, který si dokáže spoustu věcí ohlídat, zná koně výborně, takže je to jeden z adeptů na vítězství. Co závěrem, popřát všem divákům příjemné sportovní zážitky v pražské Auto Areně, stejně tak i vám, no a vám samozřejmě, tedy aby se splnil ten životní sen na 31. prosince letošního roku, bylo jasné, že český divák uvidí Miloslava Příhodu na olympiádě. Bylo by to perfektní, já moc děkuju za podporu a budeme si navzájem držet palce a doufáme, že to vyjde. Díky. Díky.